Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jak jistě všichni dobře víte z našeho programu, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je zastupitel na pražském magistrátu za SPD a kandidát do Evropského parlamentu číslo 4, pan Milan Urban. Pane Urbane, já vás zdravím a přeji vám krásný letní podvečer. Také, pane Kapele, děkuji, krásný letní podvečer vám a samozřejmě všem posluchačům. Jen tak mě napadá na začátek taková vsuvka. Dneska se pálí Čarodějnice, že? Ano, ano. 30. A tak jenom takové budeme mluvit o politice. Když se podíváme obrazně řečeno, kolik máme čarodějnic v české politice a v evropské a v Bruselu, tak kdyby se zvedli a začali se slétat na sabat, tak budeme mít tady asi černou oblohu úplně. To přesně, máte naprosto pravdu. Ale já zase za ní děkuju za tu vsuvku, protože navážu. Já jsem se dneska dočetl, ale ono už to, oni to psali včera, že kvůli tomu suchu, příšernému suchu, které tady v Čechách panuje, protože na Moravě tři dny, teďka minulých dnech tři dny pršelo, tady nic, tak na mnoha místech jsou zakázány pálení ohně při čarodějnicích. Já to považuji za další podobný nesmysl, jako byly lockdowny, a jenom za to, aby se lidi omezili se sdružovat. Protože, vysvětlím, v každé malé obci, i malé obci, jsou dobrovolní hasiči. A dobrovolní hasiči by velmi rádi zadarmo, bez nároků, u těch ohňů byli se svými cisternami a kdyby se, nedej bože, něco dělo, tak by to uhasili. Ale to se nepožádalo, ty dobrovolné hasiče. To se to rovnou ve Středočeském kraji například zakázalo. A mě vadí, že se zakazují lidem starodávné zvyky, protože takové sucho tady bylo už dřív a, jak říkám, za dozoru hasičů by to mohlo být a bylo bezpečné. Na druhou stranu jsou obce, které bych šli vstříc těm svým lidem a dětem především a sami se domluvili s těmi hasiči, především dobrovolnými tedy, aby to monitorovali, aby tam byli přítomní. Tak co říkáte na ty všeobecné zákazy, příkazy a já nevím, co ještě? Já s vámi naprosto souhlasím. No, pane Kapale, víte, ono to začíná už třeba, když vezmete Vánoce a Nový rok, ohňostroj zakázaný. Ano, ano, ano. Jo, pak máte to samé, můžete to přenést i na to, jak se zdražuje a jak se zdražuje pivo a zavírají venkovské hospody. Prostě k čemu toto všechno vede? To byla místa, ať už takhle pální čarodějnice se setkala celá vesnice, všichni sousedé, ohňostroj na Nový rok, jo, to třeba tady na ulici jsme vždycky dělali všichni sousedé. Jo, to máte o těch venkovských hospodách, to prostě vždycky od jak živa, to bylo místo, kde se setkávali sousedé a prostě diskutovali o věcech, které možná právě těm moci pánům se úplně nelíbí. Takže jde o to, to začalo i tím lockdownem, stylem nikdo nesmí vycházet, každý bude zavřený doma, tam si otevře tu bednu, jo, s prominutím, jo, televizi a tam se mu bude nalívat do mozku přesně to, co je určeno, aby neměl žádnou jinou informaci. Takže ono tohle pokračuje a bude to bohužel, pokud nenastane změna, a já pevně věřím, že ta změna nastane, o tom si určitě budeme dále povídat, tak toto se bude dál prohlubovat. Něco příštího se vymyslí zase nového. Už vymysleli. Já jsem teď nedávno dělal takový rozsáhlý cyklus o národním obrození, protože to dneska se národní obrození nehodí do krámu pro české národní obrození. A tam v podstatě všichni ty první obrozenci, by byly tři fáze, úplně ti první obrozenci, kteří byli dehonestováni stejně tak, jako jsme dehonestováni my dneska v současné době, tak oni se domlouvali a scházeli se v různých hospůdkách, kavárnách a restauračních zařízeních, ať už se tomu říkalo jakkoliv. A tam si dali nějaký to pivečko nebo vínko a tam se domlouvali na tom postupu. No a ano. Takže přesně proto oni tohleto chtěli zrušit a zrušili.
Samozřejmě, takže tady se dělá všechno proto, i ta elektromobilita je taky jenom proto, aby lidi na to neměli peníze a omezili lidem svobodnou volbu pohybu. Teď to ta ano, Evropská unie dělá zásadně jenom kvůli proti lidem. Ač máte to taky, ty elektromobility se dají všechny dálkově vypnout? No, jistě. Jo, to je samozřejmě další takový faktor. No a omezuje tu mobilitu, že? No. De facto, když by byl blackout, nešel proud, no tak člověk může akorát tak vyrazit někam, šlapat na kole, ale jinak se nedostane pak naprosto nikam. Přesně ne? Tak. A jak jsem říkal, že chystají další opatření, tak jsem si dneska, a teď se, to je moje otázka, co tomu říkáte, dozvěděl, že policie vyhlásila, že bude mít zvýšené bezpečnostní opatření kvůli tomu, že tady bude nejdříve mistrovství světa v hokeji, takže budou velké kontroly a budou bláznit policajti. No a potom bude v létě olympiáda v Paříži, tak to bude pokračovat. A já jsem si tak vzpomněl při tom, jak za minulého režimu na každé výpadovce z většího města měli postavení SNBáci v té době, to byli SNB příslušníci, nebo veřejná bezpečnost, tak tam měli takové budky, kde čas od času chytali každé auto a buzerovali. A my se z toho dostáváme naprosto stejně. Co na to říkáte? Dá se na to tak nahlížet, určitě, samozřejmě. My zase na druhou stranu třeba tady v Praze ale máme v programu, protože třeba doopravdy víte, co do Evropy začalo se všechno linout za různé národy a individua, tak více posílit bezpečnost v ulicích. To je jiná věc. Jo? Takže to je třeba něco jiná v ulicích. Bylo více pochůzkářů, ale to je na základě toho, jak policie teda má nadpisy na autech a všude pomáhat a chránit, tak právě aby pomáhali a chránili. Ale tam nevidím to třetí slovo, aby buzerovali. To tam samozřejmě není. Jo? Takže by měli pomáhat a chránit, být více pochůzkářů, prostě lidem poradit, pomoci, jo? Bránit navýšení kriminality a tomu zabraňovat, které statisticky všichni lidé vidí, jak to zásadním způsobem stouplo. Ano, takže to je hlavní úkol policie a tak to má být. Další takový problém, když jsme na to narazili, pane Urbane, co na to říkáte? Já jsem byl u toho, když se tehdy města v 90. letech rozhodovali zřídit ty městské policisty, ty městské strážníky. A já jsem tehdy, protože jsem byl už v tom zastupitelstvu, tak jsem tehdy říkal, že jsem proto, aby se, jako to bylo dřív, aby se udělali opravdu na ulici pochůzkáři z těch městských policajtů, aby měli svůj rajon a tam to službu chodili ve dne, v noci, se střídali, aby tam chodili po dvou, jako to bylo za první republiky v četnictvem. Ano. To jsem měl přesně na mysli, my to máme v programu, dostat více policistů do ulic, jo, ne sedět v kancelářích, jo, nebo aspoň ty hlídky v autech, ale ideálně samozřejmě pochůzkář. Víte, za první republiky to bylo tak, každý měl svůj rajon, kde chodil, když se něco dělo, jeden četník písknul a běželi tam ze všech směrů prostě jeden. Jo. Takže to samozřejmě lidé se pak určitě cítili mnohem bezpečněji. Navíc samozřejmě kriminalita za první republiky, to byla úplně na jiné úrovni, jo, to, že... No, ale tady toto fungovalo. Prostě byla městská policie, nebo takto policie samozřejmě ve městech, ale jinak byli normálně četníci všude, samozřejmě četnictvo. To tady chybí. No a přesně, jak to dopadlo, jak jste říkal, jezdí si v autech, pěšky nevidíte, na pochůzce nevidíte, hrajou si na šerify a alternují státní policii. No tohle to aspoň já jsem v úmyslu neměl. Takže dneska je mi líto, že jsem zvednul ruku pro to tehdy ve městě, aby se zřídila ta městská policie, protože jsem s ní dneska hrubě nespokojen. Ale pojďme na tu tak politiku. Tak já bych jenom řekl, Pňat, samozřejmě známe policisty a hodně řekl bych, tak to kolegové se mnou určitě shodnou v rámci SPD. Je hodně poctivých a řádných policistů, kteří by věci dělali samozřejmě jinak a dělali by to spíš tím stylem, co jste zmiňoval vy předtím. Ale vedení má jiný názor a oni musí poslouchat rozkazy. Je to tak.
Tak, když jsme se, mimochodem, vážení posluchači, my jsme se s panem doktorem Urbanem potkali a popovídali jsme si v Samopších na tom setkání, tak jenom velmi krátce, jak se, protože se vystoupil jste tam tak jako řečník, tak jak se vám to zamlouvalo a důvod, proč jste tam byl? Ano, já jsem tam byl pozvaný de facto panem inženýrem Štěpánem, s ním se znám už dlouhou dobu. Společně jsme vystupovali už na různých akcích v době, když také začínala energetická krize a měli jsme jasné názory, které jsme ji tlumočili veřejně a různě v tisku, jaká by měla být energetická politika, co by měly být priority v této země, jak se mohly nastavit ceny energií, aby to nemělo takový zoufalý negativní ráz a předražené energie pro všechny lidi, kde vysoké procento našich občanů prostě bojovalo s tím, aby vůbec mohlo zaplatit účty za energie. Všeho druhu, ano, to není jenom elektřina, to není jenom plyn, jo, víte, že teďka zase ještě dál bude stoupat vodné, stočné a tak dále. Takže já jsem to vnímal tak, že pan inženýr Štěpán reprezentuje nové hnutí, které právě vzniklo na základě, řekněme, sdružení odborníků, kteří už dlouhou dobu, jak už minulé vládě, tak i současné vládě, de facto dávali dopravy odborné názory, odborné rady, doporučovali, jakým způsobem postupovat. Takže já děkuji za to pozvání, tam jsem si popovídal, ale určitě ostatní to vnímali také velmi pozitivně, že tam byli lidé na pravém místě. Tak a teďka jdeme na to. Vy jste byl, právě jsme se tam bavili o tom, že jste byl jako delegát v SPD v Bruselu. Co se tam projednávalo a jaký jste měl z toho dojem? No my tam byli v době, my jsme tam byli 2 dny, jeden den, když se tam schvaloval ten migrační pakt, tak to jsme byli přímo v tom sále nahoře, co máte galerie pro veřejnost, takže jsme viděli, jak probíhalo to hlasování. A zároveň jsme tam byli pak na super debatě lídrů do evropských voleb za Českou republiku. To byl přímý přenos CNN Prima News. No, pane Kapale, když přijedete do toho Bruselu, tam na vás okamžitě padne taková atmosféra neuvěřitelného molochu. Tam vidíte, že člověk je jenom takový nějaký mraveneček v nějakém velkém mraveništi, kde všechno funguje nějakým způsobem, co jednotlivec se nestačí divit, jak je to de facto provázané totálně na lobismus a na korupci. A zároveň najednou zjistíte, že nějaká, třeba pro porovnání, to, co lidé vidí, jak probíhá jednání poslanecké sněmovně tady v České republice, vlastně ten takový ten lidově určitě se to dá nazvat cirkus, který probíhá, tak to je ještě pomalu ideální demokracie proti tomu, co se děje v Bruselu. Tam je třeba naprosto zakázáno cokoliv. Tam jenom musíte sedět potichu, pomalu ani nedýchat. My jsme tam fotili, my jsme tam chtěli nafilmovat to hlasování, tak jsme byli vykázáni ze sálu, že toto není možné, toto je zakázané. Žádné hlasité projevy nesmíte mít, nic, tleskat, nic, nějak projevit svůj názor, ať už kladný nebo záporný, neexistuje. A my jsme tam byli i předtím několik skupin členů SPD a příznivců a čekatelů, několikrát jsme tam byli a na tomto jsme se všichni naprosto shodli. Tam vždycky máte takovou povinnou přednášku, řekněme, lidí, kteří jsou v administrativě, ano, v rámci Evropské unie, tam v Bruselu nebo ve Štrasburku, my jsme byli na obou místech. A to si vždycky říkáte, jestli ti lidé, ty pracovníci, myslí to vážně nebo ne. Jo? To, co tam říkají, to jsou naprosté pohádky. Takže každá z těch skupin, která tam byla, tak jsme nedoseděli do konce takzvanou tu povinnou přednášku, která tam měla. Vždycky jsme se zvedli a řekli jsme tady tyhle bláboli, to už se nedá poslouchat, my jdeme pryč. Ano? Takže vlastně jsme tam vždycky udělali takovou trošku no, provokace se to říct. Jako to je jako ostré, ale prostě řekli jsme, dali jsme jasně najevo, tady tohle prostě s tím naprosto nesouhlasíme. No, tam jste viděli ten migrační pakt, tak k tomu určitě se budeme bavit dále. A ono to vypadá, jak se na tom všichni shodli. Aspoň to tak tady líčí vláda a líčí to ministr vnitra Rakušan, který ještě
víceméně vědomně a zřejmě i cíleně šířil naprosto nepravdivé informace, které byly vyvráceny jinými politiky, de facto i z pěti koalice. A ten migrační pakt, to hlasování prošlo jenom necelými 60 hlasy. Tam máte přes 700 europoslanců. No, to je takže zajímavá informace. Ano, takže tam je jedna věc naprosto jasná. A o tom jsou letošní evropské volby. Hned se k ním dostaneme, pane Orbane. Ano, dobře. Ano, ale ten migrační pakt, to taky určitě se k tomu dostaneme. Ale je to velmi výživná zkušenost, já bych každému radil, kdo může, jeďte se tam podívat. A těm lidem, kteří ještě, řekněme, mají nějaké růžové brýle mámení nasazené a uvidí tu realitu, tak se určitě vrátí všichni zpátky jako velmi, velmi skeptičtí vůči Evropské unii, jak tam co probíhá. Tak, máme tady před evropskými volbami. A jestliže všude v Evropě od východu až po naše sousedy, od západu až po naše sousedy na východ, na Slováky, s jedinou výjimkou České republiky, tak se všude masivně šíří pronárodní vlna, politici a strany vyznávající pronárodní politiku, kritickou vůči Evropské unii, která se více a více fašizuje, tak velmi sílí. Tady u nás zatím jsme takovej ostrůvek liberality v tom evropském, řekl bych, v té evropské vlně toho národního cítění. Ale vy jste teďka řekl velmi zajímavou informaci, pane doktore. Vy jste řekl, že prošel migrační pakt o 60 hlasů. Jenomže... Necelých dokonce. No. Necelých 60 hlasů. A teďka si vezmeme takovou situaci, že není vůbec vyloučeno, a to se vás ptám na váš názor jako politika, že kdyby ti lidé v té Evropě hlasovali skutečně odpovědně a pro své vlastní národy, tak by taky ten migrační pakt nemusel projít, protože ty národně orientované strany by tam měly takovou sílu, že by to zablokovali, anebo že by to úplně smetli ze stolu. Co by na to? Já jsem o tom naprosto pevně přesvědčen. Podívejte se, ta vlna, která nastává v západní Evropě, samozřejmě to potřebovalo určitý vývoj. Ano, ale jak už jsme se bavili, víte, že vždycky každá, řekněme, nějaká diktatura nebo režim, který dostává totalitní prvky, tak začne se sám rozpadat zevnitř tehdy, když už si natolik věří, že se začnou podřezávat větev. A co se stalo s tím Green Dealem, co se stalo s elektromobilitou, co se stalo se zánikem zemědělské politiky a tím, k čemu začali vyzývat farmáře v Holandsku a v Německu a v jiných zemích, ve Francii, tak to zvedlo obrovskou teďka vlnu odporu. A víte, že jsme se tady posledně bavili blokační menšina, ale ono se to posouvá dál, takže já si troufnu říci, prostě teď je šance doopravdy ty volby do toho parlamentu vyhrát a otočit to kompletně, otočit kormidlem. Ano, to už není jenom vlastně boj o změnu, ale to už víceméně dostává prvky, no, troufnu si to fakt říci, prvky prostě revoluce, tam bude většina ano. Poslanců, to není jenom, to jenom, víte, že SPD je součást frakce Identita a demokracie. Ano, tam je řada frakcí, některé frakce možná zaniknou, nové vzniknou, ale my jsme jediná doopravdy národní konzervativní frakce skeptická vůči Evropské unii. Ta dosud měla 10%, něco přes 10%. Teď, jak to vypadá, bude mít 20, 25, možná i víc. A mezi tím se formují další konzervativní síly v rámci, řekněme, nové frakce. Jo, když se podíváte, máte Maďarsko, Orbána, Fidesz, ano, ten nebyl v této frakci. Máte nyní Slovensko, všechny strany, které jsou tam v koalici. Máte Vox ve Španělsku. Jo, máme naše, s nimi se bavíme, s nimi jednáme. Já s Petrem Bystroněm často jsem v kontaktu. Jo, s AfD v Německu, FPE v Rakousku, s nimi jsme v kontaktu napřímo. Ano, kolegové další jezdí do Maďarska, k Fidesu, do Itálie, do Legie a vidíme, tyto strany teďka už mají
de facto nejvyšší procentuální zastoupení v anketách. A vidíte, že i lidovci začínají právě měnit názor proto, protože nechtějí tolik ztratit, kolik najednou vidí, že ztrácí. Takže ty se k tomuto začnou přidávat. Máte na mysli evropské lidovce. Protože až se to dá do pohybu, jo, pane Kapale, tak to vždycky bývá. Vždycky, když nastane nějaká zásadní změna, nebo nazýváme to i klidně nějaká revoluce, nebo prostě něco, tak najednou všichni začnou říkat, to my taky, my chceme taky, my jsme vlastně to mysleli stejně jako vy, ale my jsme měli obavu, nebo my jsme měli, já nevím, jo, najednou všichni se začnou k tomu hlásit. To znamená, to je strašně důležité pro voliči a v západní Evropě to pochopili. A věřím, podívejte se, já už také pamatuju, už mě víceméně 65, vám pane Kapales ještě více. Vždycky v Československu, bavíme se nejenom Česká republika, byla vysoká míra vzdělanosti a lidé byli velmi schopni v rámci starého režimu právě číst mezi řádky, srovnávat si, být nad věcí. A já stále věřím, že většina voličů v Čechách jsou lidi vzdělaní, jsou lidé, kteří jsou kritičtí a jsou schopni si věci dát do srovnalostí. A že se podaří tady v České republice, abychom my nebyli ti poslední, ale abychom měli SPD v rámci frakce důstojné zastoupení, abychom s těmi kolegy, které máme, nebo můžeme je nazývat vlastně, co jsou víceméně bratři v rámci politického uskupení. A my bychom tam měli důstojné zastoupení a podíleli se na téhle obrovské změně. Já jsem o tom pevně přesvědčen. Tohle fakt nastane, to už se zastavit nedá. Vidíte, že zkouší různým způsobem to zastavovat v Německu a ve Francii a v Holandsku. A naopak, vlastně lidé nejdřív každý se trochu zarazí, co to je, a pak zjistíte nesmysl, tak naopak ta procenta letí dále nahoru. Jenom k tomuto, ono se o tom dá hovořit dlouho, ale prosím, pane Kapale. Já jsem chtěl jenom říct, že jak jsem mluvil, že začínají prozřívat lidovci, tak to se samozřejmě jedná o evropské lidovce, ne o české, protože ty jsou zabednění, za zakopaní. Spíš v západní Evropě, ano, nebo takhle v Německu to vidíte, CDU, CSU. Ano. Buďme konkrétní, CDU, CSU přímo. Tak když jsme hovořili o těch, kdo by měl mít velký úspěch a jsou součástí frakce, tak strana Marine Le Pen, která má zase ohromnou popularitu, ano. A všichni věříme, že se jí tentokrát podaří zvítězit v těch prezidentských volbách ve Francii. Ano, určitě. Vypadá to tak, jo. Držím palce osobně. Já taky, protože už to mělo minulé a potom přece jenom ti globalisti se zaúřadovali a Macron přeskočil a vyhrál. A já doufám, že teďka už si to prohrál už jenom tím, že chce tady, no a to je moje další otázka, co tomu říkáte. Evropská komise si nadělala šílené dluhy, za které ručí členské státy, včetně České republiky. Ano. I když jsme z těch peněz, které si půjčili, jedná se, já nevím, o kolik stovek nebo tisíc miliard, nebo hrozné peníze, tak jsme z toho nic neviděli. Ale co říkáte na to, že jsem nedávno četl, že pan Macron prohlásil, že ty evropské dluhy, že by za ně měli být odpovědní obyvatelé, nikoli státy, obyvatelé jednotlivých členských států a ti by se měli podílet na jejich splácení. To znamená, tak jsem tomu rozuměl a ptám se vás na váš názor, že si státy bez ohledu, jestli si to občani přejou nebo nepřejou, si nadělá dluhy u Evropské komise a vy lidičky držte huby a plaťte. A zaplaťte nám to. Takhle to vyznělo. Ne, to je zase jedna z těch tragických věcí, která se může stát, pokud se tohle všechno nezastaví. Samozřejmě oni vymýšlejí, podívejte se, když byl Brexit a odešla Velká Británie, tak tenkrát Evropská komise nebo Evropská unie potažmo přišla o značnou část příspěvku. Ano, poněvadž Velká Británie byla jeden z hlavních pláců. Ano, byla největší taky. Ano. Takže normálně byste řekl, když by byl člověk správný hospodář, tak si řeknete, dobře, tak teďka máme méně peněz, no tak musíme hospodařit úsporněji, že? Ale pamatujete tenkrát, jak komisaři najednou se rozdělili po Evropě a začali všem tvrdit, tak všichni musí honem zvýšit příspěvky, ano. Aby se ten původní rozpočet dotáhl na tu původní hodnotu. Ano.
Jo? Tak to je přesně toto. A s tím Macronem, podívejte se, to je taky už věc, která dlouho trvá. Ano, to je vlastně z příspěvků. Ale pořád jsou to příspěvky. Víte, že těmi příspěvky můžou vydírat, že třeba Orbánovi řeknou, když prostě netancuje tak, jak pískají, takže mu omezí dotace a omezí mu já nevím co. Jo, samozřejmě mu neřeknou, vy budete platit méně příspěvků. To v Maďarsku bude platit stejně, ale pak dostane mnohem méně naspět. Tak, ale neustále vymýšlí už dlouho různé formy, jak zavést přímé evropské daně, tak, aby doopravdy každý občan ještě platil peníze navíc rovnou do Bruselu. Ano, tak to myslím. Už je dlouhou dobu diskutované. Jo, teďka, když jsou takové ty nálady, no tak zase to na chvilku smetou ze stolu, to máte jako ten migrační pakt to samé, že a kvóty. Mm-hmm. Tak nejdřív prostě kvóty, když viděli, že je to špatně, že prostě je velká opozice proti tomu, tak dobře, tak kvóty ne, pak zase si myšlel něco jiného, pak dobře, tak zase ne. No a teďka ten migrační pakt, to jsou de facto kvóty, akorát jinak nazvané. Ano, takže dá se říct, oni mají stále lidé, kteří jsou v pozadí za tou Evropskou komisí. To je vlastně takový jeden manuál, který neustále jede a ty body se buď odtrhnou, že byly splněny, nebo se řekne dobře, tak ještě počkáme chvíli a pak to dáme znova. Jo, to samé i s tou Lisabonskou smlouvou a předtím Evropská ústava, že? Evropská ústava, tenkrát myslím, to blokovalo Dánsko. Jo, ne, Holandsko. Evropská ústava ne, tak se zase vymyslela nějaká jiná smlouva. Víte, když byla Lisabonská smlouva, hlasovalo se v Irsku, tak nejprve Irové odhlasovali, že jsou proti. A já vím, tenkrát jsem často jezdil s irskými architekty, jsme dělali projekty tak do Dublinu a to, tam z toho byli nešťastní a vlastně de facto naštvaní, rozčílení Irové, jo? Protože najednou všichni celá západní Evropa na Iry, vy jste vlastně hlupáci, že jste to neschválili a to jste nějaké omezení a jo, ne, ještě jiná slova, abych tady neříkal do éteru. No, jak to nakonec dopadlo, tak nechali hlasovat znova. No a pak to ochlup prošlo. Jo, takže tohle je všechno taková agenda, která se valí, buď se to podaří na poprvé, když ne na poprvé, chvíli se počká, podaří se na podruhé, když ne na podruhý, tak se to jinak nazve, no a pak se doufá, že ti lidé, co to mají na starosti, takže už to protlačí a budou pak náležitě oceněni potom. Jo. To je všechno vlastně celá Evropská unie, obrovský lobbying a obrovská korupce, kam se podíváte. A teď jsme u dalšího tématu a to jsou ty evropské volby do Evropského parlamentu. Už troje volby a já jsem tady říkal, já jsem si připadal jako hlas volající na poušti nebo házení hrachu na zeď. Jsme volali o tom, že jakmile se lidi nesjednotí, jakmile se lidi nebudou přemýšlet a budou nachytáváni na vějičky různým stranám, straničkám, kterým nejde o nic jiného a jejich vůdcům a vůdcíčkům, než aby dostali vymodlených 1,5% nebo víc, aby měli příspěvky od státu a měli se dobře z nich a rozházeli hlasy, úplně zapadli pod stůl a v případě sněmovních voleb je dostala ty mandáty v tom přepočtu ta koalice. Já jsem si myslel, když lidé vidějí dopady svých vole, svého volení v 21. roce u této pětikoalice, jak nás bere u huby, aniž by držela pondělí nebo neděli, už o modrém pondělí ani nehovořím, takže budou rozumnější ty lidi a ty strany uznají, že když nemají šanci, takže nebudou tříštit ty hlasy. A ejhle, do evropských voleb kandiduje v České republice 30 stran. Více stran kandiduje, než je počet poslanců České republiky podle počtu obyvatel, je jenom 21. 21, ano. Co tomu říkáte? Já doufám, že, jak jsem říkal, já věřím v inteligenci a úsudek voličů a že prozřou, že tohle se naprosto špatně, přesně jak jste jmenoval všechny tyhle malé subjekty, ještě to řeknu jiným způsobem. Strany pětikoalice nebo podobné strany, které jsou v Evropě progresivistické a které momentálně drží otěže, bohužel, ty mají centrální agendu řízenou, ty mají de facto i centrální financování.
ještě mají vedle toho neziskovky, které ještě dál podporují, to ještě jakoby další úroveň toho, když náhodou ty strany by to nezvládaly, tak naskočí právě další organizace, ten, jak to nazývají, NGO, že ty neziskové organizace. To je všechno promyšlený systém. A ti se dají dohromady, řekněme, čert s ďáblem, když na to přijde. Ano? Ta pěti koalice, to je vlastně vynucená koalice, to vidíte, tam to je odleva doprava všechno, prostě, jo? Na ničem se neshodnou. Shodnou se pouze na tom, že mají společné zadání a musí držet basu. A když někdo z těch představitelů by najednou se začal příliš trhat, tak se vymění za dalšího a ten další už bude poslušný. Tak to prostě funguje v západní Evropě a bohužel u nás teď taky. A ty roztříštěné strany, to je záměr. My o tom spekulujeme, jestli je to někdy řízený záměr, nebo doopravdy, bohužel podle takového rčení, jak se říká, samý náčelníci a žádný indiáni. To bohužel tříští. Ty hlasy propadají a přesně jak jste řekl, ono je to nakonec zřejmě i na těch 1,5%, že všechny tyto subjekty doufají, že to 1,5 dosáhne 2, 3% a sláva, budeme mít nějaké korunky, penízky, budeme mít státní příspěvek a z toho vyžijeme, nebo někdo dotyčný z toho vyžije, nebo něco, já nevím, jo? Nechci tady spekulovat, ale to je naprosto špatně a vlastně ten hlas pak lidé ne, že dávají někomu, kdo se jim zdá, ale ten hlas tím, jak propadne, tak vlastně ten hlas se dostane, popravdě si řekněme, dostane se nepřátelům, dostane se přesně na tu druhou stranu, kam ti lidé doufají, že vlastně se nedostane, ale přesně se to tak stane. A i teďka si řekněme, nějaké ty subjekty, jo, když se podíváte, já si můžu třeba jmenovitě. Můžete, jo, samozřejmě. Paní europoslankyně Konečná. Ano, třeba jak byla ta super debata, tak dobře, říkala to, na čem bychom se mohli třeba s ní na většině věcí shodnout. Ale víte, to máte to samé jako ano, a de facto to samé jako ODS. Ano, oni v Čechách říkají jednu věc, ale tak, jak hlasují v Europarlamentu a hlavně tak, jak hlasují ty frakce, kterých jsou členové, tak ty schválili ten Green Deal, ty schválili ten migrační pakt, ty chtějí migranty, ty chtějí všechny tyto věci. A to máte pak i s tou paní Konečnou, dobře, tak co říkala, ale pak, když se podíváte na to, jak ona hlasovala, tak pak na těch klíčových hlasováních, kde teda by člověk čekal, že bude proti, tak ona buď na těch hlasováních nebyla, nebo se jí zdržela. Ale ten systém je v Bruselu takový, tam proti se počítají hlasy pouze, když je člověk proti. A když se zdrží, tak se to vlastně bere do toho celkového kvóra. A to máte i, jak jsem říkal, s ANO. Jo, když to vemete ANO, tak vlastně z ANO vzešla paní Jourová a paní Charanzová a všichni tady tito, jak jsme si bavili na začátku, že dneska den čarodejnic. Jo, prostě tyto vlastně generovalo ANO. A pak tady v Čechách hovoří, jak jsou proti a co se všechno udělá a migrační pakt, jak to bude nebo nebude. A s Green Dealem se tenkrát tam říkalo, jak to bylo skvělé, že se to schválilo, kolik dostaneme miliard, jak sem půjdou, já nevím, kolik x peněz na transformace ekonomiky. Nic takového nenastalo zatím a taky nic takového nenastane. Protože ty peníze prostě půjdou úplně jiným směrem. Momentálně v Evropě ty peníze jdou všechny na zbrojení víceméně. Ano, takže to je jenom iluze. Iluze a bohužel stále hodně lidí na iluze věří, nebo třeba už vnitru nevěří, ale bojí se, nebo mají obavu z toho si sami sobě přiznat, že dosud třeba hlasovali špatně. Je to třeba doopravdy, ještě tuto věc, pane Kapale, víte, takové řečení se taky říká, pokud nejde o život, tak no, říká se to jinak, ale řeknu to slušně, pokud nejde o život, tak nejde o nic. Tak, ale momentálně už doopravdy v té Evropě o život půjde, protože víte, teďka už všude slyšíte z různých stran generálů, ať už jsou to američtí, angličtí, všude možně, jo, Francouzi povídají, že do třech let bude Evropa ve válce. A když totiž formálně státy vyhlásí válečný stav, tak končí jakékoliv volby. To znamená, tyto volby můžou být doopravdy ty poslední. A pokud to půjde dál, tak jak to jde nyní, tak to doopravdy ty poslední budou. A nastanou věci, že fakt lidem půjde o život. To si musí uvědomit. Ano, všichni máme rodiny, já mám rodiny, vy také. Prostě tady už jde doopravdy vyloženě o život a existenci lidí. Ve všech směrech. Přesně je to vidět právě na Ukrajině, kdy 31. mám dojem, že 31. května končí mandát
prezidenta Volodymyra Zelenského a vzhledem k tomu, že vyhlásil válečný stav, tak se vůbec volby, prezidentské volby, ale ani žádné jiné další nechystají, protože skutečně většina států má ve svých ústavách zakotveno, že v době válek se nevolí, aby se nepřepřahalo za jízdy v podstatě. Takže ano, může se to stát, že se vyhlásí válečný stav, konkrétně premiér Fiala už říká, že jsme ve válce před rokem. Ano, říká se to pořád, ale formálně to naštěstí ještě není. Ale další věc ještě by mě zajímala, pane Urbane. Ti lidé, kteří volí tak, jak volí, tak mají argument. Jeden náš posluchač mi napsal, já budu volit jakousi alianci, je tam údajně je tam i generál Blaško, který zradil SPD ošklivě, to strašným, protože, a teď poslouchejte ty důvody, chtějí vystoupit z Evropské unie z NATO a nechtějí euro. A já, když jsem to četl, tu SMS-ku od toho člověka, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, ten člověk byl na Marsu, nebo upadl do několikaletého spánku, teď se probudil, a nebo je to čirý provokatér, který hlasuje, schválně to tom hovoří proti SPD, protože přesně toto ano. Má SPD od svého vzniku ve svém programu. Ano, je to tak. Tak já tomu nerozumím teda. A zavedení referenda a dát právě občanům volbu, tak tady máte referendum, tak se sami rozhodněte, ano, ne. Jo, a to samé můžete, to je nejenom tato aliance, když teďka vemete, já vím, že mezi mladými lidmi teďka docela jede, protože má takové jakoby zajímavé TikToky a jo, co je automobilový závodník pan Turek a motoristé předtím. Pojďte se, my jsme ty motoristy zažili už v rámci volební kampaně v Praze, jo, já sám osobně. A tenkrát oni říkali, to prohneme na magistrát, tam to rozboříme, to budeme mít 10-15%, jak to dopadlo, všichni víme. Ano, akorát zbytečně se brali procenta, mohli jsme mít. A to samé je přísaha a to samé byly další. Jo? Zbytečně mohli jsme mít 4, mohli jsme mít 5 zastupitelů, mohli bychom věci více dát do pohybu, více měnit. Ano? A to samé se přesně stane s tím europarlamentem. Tak ten pan Turek víceméně také opakuje přesně to, co říkáme my, ale naprosto, naprosto pomalu do detailu. Hmm. Ano. A pokud se tito lidé, řekněme, z těch subjektů dostane jeden a z druhého třeba taky jeden, jo? Tam to máte tak, že doopravdy Evropský parlament funguje ve frakcích. Musíte být členem frakce. Když jste nezahrazený, je to naprosto mandát ztracený. Nemáte podporu žádné frakce, prostě nějak hlasujete, ale nehraje to žádnou roli. Ale má se ten člověk na peníze. Práce, předkládat návrhy, to neexistuje. A plus navíc ještě, pozor, ještě jedna věc. Jo, když tady všichni teďka říkají, jak jsou národní konzervativci a vlastenci a všechno. My říkáme přesně to samé už minimálně 6 let a držíme tu linii. A my jsme taky jediná strana České republiky, která je členem této frakce. A tam je pravidlo, že vždycky jenom jedna národní delegace v té frakci. To znamená, tito, kteří se hájí a budou teda tady tito vlastenci v Europarlamentu, dobře, do jaké frakce vemou? Do žádné, protože v té frakci je už SPD dávno etablované a de facto my už připravujeme věci společně s AFD a s FPE a s Marine Le Pen a s Legou a i mimo frakci de facto s Fidesem a s premiérem Ficem a tak dále. Už vlastně dávno se vedou jednání, jakým způsobem to dělat. A my říkáme, pojďte všechny tyto malé subjekty, ano, vnímáme vás, že máte stejné ideály, stejné cíle, pojďme se všichni dát dohromady. A vy, voliči, doopravdy dávejte to SPD, protože my jsme nyní jediný člen této frakce a budeme taky jediný za Českou republiku. My doopravdy prostě dá se říct, ze 100% my doopravdy budeme v tom Evropském parlamentu. Ano? A my ty věci tím pádem jsme schopni dát do pohybu a navíc všichni, co jsme kandidáti, řekněme v té přední pětici, tak máme politiku, že budeme mít otevřené dveře kanceláří.
všichni tito zástupci těchto malých subjektů, občaní, každý, může přijít s náměty, nápady, se svými problémy, prosbami a my to budeme ventilovat do Bruselu, do Štrasburku, do frakce, dávat na základě toho návrhy. To je opravdu máme jako základní kámen. A my chceme i totiž teď před volbami, připravujeme to, to znamená teďka někdy v květnu, chceme i udělat kulatý stůl všech těchto malých subjektů a opravdu jim říci, podívejte se, pojďte teďka táhnout společně za jeden pro vás. Musíme ty volby vyhrát, jakožto národně konzervativní frakce v Evropě, což se stane. My budeme mít největší frakci a pak po volbách si opět sedneme všichni společně a říkejme si, jaké máme společné cíle a jaké vy máte náměty. A to doopravdy takto to může fungovat. Nejdřív prostě ten Brusel, to se tam musí prostě zbourat, tam musí lítat třísky toho establishmentu, jak je teď, a nastavit kormidlo úplně jiným směrem. A pak teprve i tito všichni lidé a ty malé subjekty a jednotlivci, co mají své starosti, problémy, co mají na srdci, co by chtěli říci, změnit, teprve tehdy budou vyslyšeni. Takže nechci tím tolik hovořit, ale dopravdy tohle máme, už vám říci všichni, co jsme v rámci SPD kandidáti do Evropského parlamentu, co máme šanci a věříme, že prostě se dostaneme 4, 5, jo, kdyby to byly 3, tak to je málo, to je prostě škoda, protože tady je dalších ještě 10-15% voličů, kde ty hlasy pak de facto propadnou. A je to pro Českou republiku to bude špatně. A pro občany České republiky tuplem. Zeptám se vás, pane Urbane, nebylo to, když si říkáte, že chcete udělat kulatý stůl se všemi malými subjekty, které teda budou ochotní to pozvání přijmout. Ano. Není to trošičku pozdě, když už dneska nelze měnit kandidátní listiny? Už je stop stop. Ano, ale oni mohou dát samozřejmě doporučení voličům a tak dále. Ale podívejte se, toto je věc, kterou náš předseda Tomio říká stále. Říká, pojďte se všichni prostě přidat pod jeden prapor a pak se uvidí dál. Nejprve ten prapor se musí prostě zapíchnout na špičku budovy a pak se teprve může něco měnit. Ano? Ano, s tím já souhlasím. První příklad je ta Trikolora. Podívejte se, jdeme společně s Trikolorou. S Trikolorou jsme šli do komunálních voleb v Praze a nejenom s ní. Pozor, to bych chtěl říci, to opravdu jsme dávali v Praze dohromady, kdy jsme kandidovali 7 subjektů na kandidátní listině SPD, Trikolory, plus jsme tam měli s podporou dalších hnutí. Ano, 7 subjektů. A těm jednotlivým subjektům i podle možností jsme jim navrhovali a nominovali jsme je jako členy výborů, členy komisí. Ano, samozřejmě některá ta hnutí, jak jsme je nominovali, tak prostě řekla nám třeba koalice, v životě to neschválíme. Jak jsme řekli, dobře, tak třeba dejte jiného kandidáta, nebo jsme ji brali z jiného subjektu, ale prostě který byl v rámci té koalice. Ale my jsme doopravdy dodrželi slovo a máme taky ve výborech a v komisích, tam nejsme jenom členové SPD a Trikolory, ale i jiných právě subjektů, který společně s námi kandidovali a měli jsme jejich podporu. A děkujeme taky za jejich hlasy. A toto se může opakovat teďka v těch evropských volbách. Přesně to samé. Já bych to viděl tak, že předtím, než ty strany vůbec dali tu svoji přihlášku a zaplatili příslušné poplatky, protože si musím uvědomit, že každá strana musí zaplatit za to, aby mohla kandidovat, tak teďka málo která strana z těch malých straniček, když už zaplatila ty peníze, tak řekne, helejte, nevolte nás, jo, my jsme se rozhodli jinak a volte radši SPD. Já jsem přesvědčený, pane Urbane, že to neudělá ani jedna z těch malých stran. Právě kvůli tomu, když už tam dali ty peníze, tak budou sobě živit tu naději na to, že se jim vrátí. Se jim to vrátí ještě s nějakými úroky. Přesně tak. 1,5% nebo 2 nebo 3. No. Ano, toto mělo být udělané před tím, než byla uzávěrka na evropské volby, to znamená kandidátek. Ano, jo. Já vám rozumím, chápu to, jak vám říkám, Tomio neustále říká, my máme otevřené dveře neustále, ale už jak jsem vám říkal na začátku, jo, je to stylem prostě příliš mnoho náčelníků a žádní indiáni. Ano. A tohle teďka už nakonec doopravdy závisí na voličích,
já věřím vždycky většina Čechů, Moravanů, Slezanů, kdysi Československo celé se Slováky, vždycky prostě lidé tady byli vzdělaní, lidé byli zvídaví, tady vždycky lidé byli sečtělí, což momentálně u mladé generace už se vůbec říci bohužel nedá. Takže já pevně věřím, že si udělají zdravý úsudek a dojdou k závěru, aby jim hlas nepropadl, jakým způsobem volit. A tady mám ještě jiný fenomén. Od roku 2015, když vzniklo SPD a zúčastnilo se jakýchkoliv voleb, pane Urbane, jakýchkoliv voleb za tu dobu, do toho roku 2024, ano. Tak výzkumy veřejného mínění v těch preferencích, a to u všech agentur, které se tím zabývají a jsou tedy citovány v mainstreamu, tak se nikdy nestalo ani jednou jedinkrát, že by tyto agentury uvedly číslo zhruba odpovídající pozdějšímu výsledku voleb. Vždycky bylo to číslo o několik procentních bodů taky opět nižší, ano, než byl ve skutečnosti výsledek. Ano. Pane Urbane, není nutné vysvětlovat toto lidem, že to je záměr, aby podprahově tyto agentury působily na to, že SPD je málo úspěšná a volili někoho jiného, nejlépe koho jim naservírují. Nemělo by se to vysvětlovat dnes a denně ve všech médiích, která jsou SPD dostupná, aby to lidi pochopili, že to je manipulace? Určitě, určitě. A ono je to ještě, pane Kapale, ještě to má jiný rozměr. Ne, že se pouze ubírá SPD, ale také si všimněte, že vždycky nějaké nově vzniklé subjekty, tak ona je taková psychologická hranice, kdy se přesáhne 5%. Ano? A všimněte si, že vždycky těsně před volbami různé takové subjekty, které to vždycky byly někdy pod 5, tak najednou se přehopnou přes 5. A drží se to třeba jenom posledních pár měsíců před těmi volbami. Protože to je zase taková psychologie pro voliče, že si řeknou, aha, no tak oni už se tam dostanou, no tak já to radši, tak já to třeba dám radši jim. Jo? Ale pak samozřejmě v reálu to budou jenom 2,5. Ano, ale to je přesně takový ten psychologický tah, to je velmi dobře vymyšlené. My máme taky tak lidé, kteří jsou marketéři, kteří dělají marketing, tak ty by o tom mohli mluvit hodiny, jakým způsobem toto se nastavuje. Takže nejenom, že se, řekněme, jak by se to řeklo slušně, masírují ta čísla, buď nahoru nebo dolů, ale ono je to taky o tom v těch anketách, jaké se pokládají otázky. Ano, to je taky ještě další taková věc. A všimněte si teďka taky v těch posledních anketách, najednou tam ještě pořád samostatně figuruje Trikolora a přitom my jsme společně. No ale ono to má vypovídající hodnotu, pane Urbane, protože vemte si jenom, jak se tam objevují výsledky lidovců českých a moravských především a topky, které kdyby šly samostatně, tak se tam nedostanou. A ejhle, ono to už má odezvu mezi členy ODS, kteří tvrdí, že naprosto nechápou, proč by měly tyto dvě strany, které nedělají nic dobrého a jsou nenáviděné obyvatelstvem, proč by je ODS měla sebou vytahovat k moci, tím výtahem k moci. Takže ono to má i tento vliv, protože třeba lidovci a topka už by se tam vůbec nedostali. To s vámi souhlasím, to máte naprosto pravdu. Já můžu tohle konkrétně říct, že přesně mám takovouhle odezvu s lidmi, s kterými se bavím tady v rámci Prahy. Ano, že říkají, my zbytečně poskytujeme těmto dvěma subjektům výtah nahoru, přitom už by dávno byli mimo. Přesně tak, já za ta léta v té politice od 90. roku v podstatě tak se znám s významnými členy ODS a někteří jsou s mými osobními kamarády, protože to jsou rozumní lidé, kteří jiný politický názor berou jako jiný politický názor, který není součástí osobních vztahů. Jo, co dneska ti mladí nedokážou pochopit.
Oni nedokážou pochopit, že jsou tady dva politici, nebo kteří mají jiný politický názor, ale ne, nepřetahují to do osobní roviny přeci. Je to tak, je to tak. Já vám mohu říct ještě, pane Kapale, jednu takovou osobní zkušenost, to s tím souvisí. Když jsme měli volební kampaň na magistrát v Praze, ano, tak já osobně jsem dával do tisku v rozhovorech, a bylo to otištěné několikrát, že SPD přebírá úlohu nové konzervativní strany, ano, na místo ODS. Ano. A tenkrát, no, otevřeně se mě vlastně vysmívali, říkali, ježiš, takový nesmysl. No, mezitím je to tak, že dopravdy, co člověk zná tady v Praze, lidé, kteří byli, řekněme, odjakživa v ODS, ano, ti staří, tak ty mě teďka už říkají, no Milane, ty máš naprosto pravdu. Nebo se mě ptali, jaký je typický, jaký jeden, nedávno, jeden známý, jaký je typický volič SPD, jak by si je charakterizoval. Tak když jsem mu to popsal, tak se zamyslel a říkal, no jo, to je vlastně ale typický volič ODS. Jenom, ano, že... protože my teďka držíme ty konzervativní hodnoty. Protože ODS uhnula do progresivismu totálně. To samé je topka. Podívejte se, já jsem původně jsem byl členem TOP 09. Jeden vlastně na začátku zakládajících. Na to jsem byl mnohokrát taky tázán novináři. Já říkám, to je přesně to samé můj případ, víceméně jako Jarda Foldyna v ČSSD. On má konzistentní názory, já také, ale tyto strany uhnuly úplně někam jinam. Když jsme vlastně podepisovali to na začátku TOPky, se vlastně byl etický kodex. A tam se hovořilo o tom, že TOP 09 je konzervativní strana založená na křesťansko-židovských základech evropské civilizace. No kdo by to nepodepsal, že? To bylo naprosto správně. Nebo byla to taková vize správná. Ale kam to uhlo? To je teďka vyloženě progresivistická strana. Ano, takže já vám mohu říct, tenkrát, co byli lidé v TOPce, nebo co byli zastupitelé, tak většina z nich už té TOPce dávno není. No, já a i hodně lidí vystoupilo z ODS pražských, co byli ti, řekněme, ti staří, skalní v ODS. Ty už tam dávno taky nejsou. Řada není. Já vám teda můžu, pane Urbane, říct, že já bych to TOPce nepodepsal. I když říkáte, že to byla na základech nepodepsal, z jednoho prostého důvodu. Ano. A to kvůli tomu, protože jsem příliš dobře znal i osobně pana Kalouska, ještě aha, když byl lidovec. To byl vlastně nový mysl, taková vějíčka. A za druhé, protože tam byl jeden ze zakládajících členů kníže klidu blíže Schwarzenberg, spící děda, který byl už v šesté straně. Rozumím. A tehdy jsem věděl, že tato strana je účelově založená, a to jenom, aby si prosadila největší podvod století, a to jsou církevní restituce. To jsem věděl od samého začátku, protože to probleskovalo v těch kuloárech. A tak já bych do rozumím, topky rozumím. Nikdy já jsem tenkrát byl v zahraničí, přišel jsem zase zpátky do České republiky tenkrát, takže to pro mě byla taková prostě, neznal člověk tak úplně tu, tady tu historii. Já jo, já to znal. No nicméně, ono, když si to tak vezmeme, tak oni se ty strany mění. Je to celkem logický, je to vývoj. Ale co říkáte na to, jak se amorfně mění názory ANO? Já teď mám v úmyslu pozvat sem politika jednoho z ANO, je to předseda klubu zastupitelů magistrátu Prahy, ANO. Teďka mi vypadlo jméno. Ondřej Prokop. Prokop, ano, tak já ho mám v úmyslu pozvat. A jedna z těch otázek bude, a teď se ptám vás, jak se dívat na hnutí ANO, když podle mě se chová jako améba. Rozumím. No můžu říct na tom magistrátě s Ondřejem Prokopem, jako s předsedou klubu, ano, my dáváme společně dáváme třeba opoziční tisky, ano. Teďka ano. Zase budeme společně svolávat mimořádné zastupitelství, protože tam je teďka pár skandálů, to prostě dopravdy je potřeba dostat na denní světlo. No, jak to vidím já osobně, co vám mohu říci? Prostě ano, to je dopravdy projekt, který z mého pohledu, mohu se mýlit, To řídí marketéři. Takže oni velmi dobře sledují, jaké jsou nálady mezi lidmi, jaká témata nejvíce rezonují. A podle toho se také upravuje to těžiště ANO, co zrovna v tu chvíli mají jako hlavní bod.
Ano, ano, ano. Tak to vidím já, mohu se mýlit. Jo, ale tak to vidím já, že je to opravdu, řeklo by se, mají tam špičkové marketéry, kteří přesně vědí, které téma vždycky v daný okamžik vytáhnout, které bude nejvíce rezonovat. A že je to třeba úplně protiklad toho, co se dělo před rokem nebo před dvěma, jo, teďka dávám jenom příklad teoretický, tak to v tu chvíli nevadí. Takže se to fakt tak různě otáčí, jak korouhvička trochu. Přesně tak. Takže ani nemůžete vlastně nikdy říct, jestli je ano, vlevo, vpravo, konzervativní, jo, progresivní, je národní, není. Jo, protože pak vidíte, jinak hlasují v EU, než co tvrdí v Praze, jak je hlavní teda téma tady v Praze, co se lidem ventiluje, a pak najednou v EU to hlasují úplně jinak. Jo, takže on je to takový, řekněme, skvěle promyšlený marketingový tah všechno. No a teďka jde o to, jestli tomu lidé věří, nebo spíš uvěří. Asi ano, když mají pomalu 35% z preferencí. Ano, no to je právě, na to se nás právě ptají vždycky kolegové v Evropě. Tohle to je, v tomto je Česká republika výjimka. Jo, můžete říct, kdysi v Itálii taky byla strana Berlusconiho, ano, a ten volby vyhrál, že ten taky byl v Evropě a tak dále. Jo, úspěšný politik, taky se dá říct, řekně, prostě miliardář, jo, který to měl jako svůj projekt, ale jak řekl bych, ta Berlusconiho strana neměnila tak často víceméně spektrum zleva doprava. Jo, to fakt z mého pohledu byla fakt prostě pravicová strana. Jo, národní, to se říci nedá, to byly zase jiné. Jo, ale prostě držela si nějak... Aspoň si držela pořád ten skurs, ano, ten směr. Stejnou tvář. Ano, ano. Jo, tak se nás právě vždycky ptají, mě vpíjete se v Německu, jak je silné AMD, že jo, nejsilnější strana, jo, už byla silnější než CDU, CSU, teďka zase dělají ty ankety, právě s těmi procenty se různě masíruje. Ano. V Rakousku to samé, jo, když se podíváte na Legu v Itálii, jak by jsme, jo, Marine Le Pen, také, ano, její strana. To znamená, to jsou všechno tyhle národní síly, jsou teďka uskupení číslo jedna v západní Evropě. Jo, a tady v České republice najednou ano, jo, tak se vždycky nás na to ptají, proč to ano, je tak vepředu. Jo, proč SPD nemá 20, 25. Je to tak. O tom se ale budeme, pane Urbane, bavit ještě po přestávce, protože se k tomu tématu vrátíme, protože teďka se nám blíží 8. hodina a já bych jenom chtěl, vážení posluchači, vám sdělit, že můžete psát SMS-kami dotazy na pana Milana Urbana už teď, na telefon 731 720 756 a potom po přestávce, až probereme ještě nějaké téma, tak budete moct i volat do vysílání. A kdyby těch otázek bylo hodně, no tak se jim budeme samozřejmě věnovat přednostně. A poslední informace. V posledních dnech jsme si vzpomněli 10. výročí úmrtí sebevraždy skokem pod vlak. Podle mě nádherné ženské, jedné z nejlepších zpěvaček s nejlepším hlasem a přednesem Ivety Bartošové. Mně se tehdy její smrt, ona to byla psychicky nevyrovnaná žena, bohužel, ale jedna z nejkrásnějších písní, které napsala, nebo které naspívala, je ta tichá píseň, jak já tomu říkám, jsem si ji přejmenoval na modlitbu stromů. A tak si ji teď pustíme, a potom budu následovat další melodie a ve 4.9 se budu s panem Urbanem těšit opět naslyšenou, ano? Děkuji, budu se těšit naslyšenou. Máme po přestávce a já volám pana doktora Milana Urbana. Slyšíme se, pane? Ano, krásný podvečer. Ještě jednou, dobrý večer. Tak v první řadě jenom tady jedna technická SMS-ka na mě přišla. Dobrý den, pane Kapale, doufám, že tím člověkem z Marzu jste nemyslel mne, včera jsem psal, že se mi líbí ANS, ale že je třeba volit SPD, jedině oni můžou něco změnit. Vy jste totiž přečetl včera můj příspěvek chybně, četl se to jinak, než bylo psáno, děkuji za dobrý pořad, Pepa z Ostravy. Pane Pepo, já jsem vás vůbec nemyslel, to za prvé, a za druhý, já ve svých letech, a když se skoro celý život živím psaním, tak číst umím. Takže váš včerejší SMS-ku jsem přečetl tak, jak byla napsaná. Jo, takže ale za žádném případě jsem nemyslel tím člověkem z Marzu vás, to jsem myslel úplně na někoho úplně jiného. Tak to jenom, abyste byl klidný, že jsem tím nemyslel vás. Tak. A teď se vrátím k tomu. Já se omlouvám, pane Urbane, protože
to byla SMSka, která přišla. Další tam nejsou dotazy, tak si budeme pokračovat v povídání. Jste politik. Jak se díváte na situaci, kdy v současné době jsou ve sněmovně pouze dvě opoziční strany, tedy jedna opoziční strana klasická, to je SPD, a jedna strana, která se sice tváří jako opoziční kvůli svým příznivcům, ale přitom velmi často hlasuje s koalicí. Jak se díváte na tyto rozpory u hlasování SPD ve sněmovně? O tom, jak hlasují evropští poslanci za SPD, už jsme si hovořili. Teda, ano, ano. No, ona situace v České republice je trochu taková zvláštní, pěč máme pěti koalici, takže tam má dohromady 108 hlasů. No a ta opozice, ano, říkáme, že opravdu jediná skutečná opozice je SPD. Protože vidíte třeba i, to je vidět na názorných věcech, ku příkladu, když byl ten videorozhovor, ta konference s prezidentem Zelenským. Ano? Jak víte, všichni, včetně ANO, povstali. Jo, takzvaně, jak říkají Američané, standing ovation. Všichni. Jediní poslanci za SPD zůstali sedět a netleskali. Ano? Ano, je to tak. Vidíte, když bylo třeba hlasování o té, vždycky se to všechno nazývá velkolepě, v realitě to pak bude určitě něco jiného. Obranná dohoda se Spojenými státy. Jinými slovy, otevření České republiky jakýmkoliv vojenským pohybům, přistávání kohokoliv, čehokoliv. No a to o tomu se dá povídat dlouho. Tak, jediný, kdo hlasoval proti, byla zase SPD. ANO to podpořila. Takže já věřím, že toto určitě posluchači mají všichni dobrou paměť, že na tyto všechny věci si vzpomenou a podle toho budou hlasovat. A teďka první takováhle volba je Evropský parlament. A co my SPD říkáme, a s tím já se stotožním naprosto se slovy Tomia Okamury, ten říká, volby do Evropského parlamentu musí být, mají funkci referenda Fialově vládě. Tam musí jasně ta pětikoalice vidět, že ta procenta jsou úplně někde jinde, než oni doufají, že to, nebo Bláhovi věří, že to skončí. Podívejte se, oni se dělají různé ankety, víceméně nejenom, že ta vláda, na tom jsme se shodli, myslím, se o tom hovořili vy, pane Kapelé, nebo někdo jiný, de facto ta má nižší popularitu, než měla protektorátní vláda. Ano, to má. Ano, když máte ankety 2% souhlasí, de facto bez jakýchkoliv výhrad. Ale pak jsme se nedávno bavili taky s kolegy vlastně na základě jiných takových analýz a anket, že se dá říct, že dobře, máte tady určitou skupinu lidí, kteří, řekněme, z toho EU tyjou na základě dotací, na základě různých těch neziskovek a příspěvkových organizací a politici, kteří v tom jedou. Jo, a tak dále. Takže můžete říci, že 20% populace nějakým způsobem z toho profituje, ale de facto těch 80% populace na to všechno doplácí. A vyloženě doplácí. To vlastně všechno jde z našich kapes. Ano, protože ten Green Deal, to je naprostý nesmysl neopodstatněný. To jenom mohu říct si Green Deal, to je pouze přeliv kapitálu vybraným směrem, preferovaným nadnárodním společnostem a případně jejich nějakým lokálním pobočkám, tak jak to bylo vylobováno v rámci Evropské komise. To je opravdu čistě jenom lobbying. A to samé máte elektromobily, vývoj pouze jedním směrem. Podívejte se, pane Kapela, my jsme, řekněme, pamatujeme a učili jsme se ve škole a všechno, jak byly vynálezy, jaký byly vynálezci, co to prostě znamenalo, evoluce. A tady to můžete říci, to už ani není poručíme větru dešti, tady de facto politická rozhodnutí předjímají jakýkoliv možný technický vývoj, o kterém ani nikdo neví, že může nastat. Tady vlastně se určuje vývoj evoluce, nějakou ideologií. Protože víte, že se protěžují pouze směry vývoje, které jsou v rámci té ideologie. Ostatní výzkum se tlumí. Vlastně výzkum jde jenom na grantech. Ano? A vidíte to samé i emisní povolenky. Proč? To je taky totální nesmysl. Nakonec
tak jaké bylo už přiznali ve veřejných médiích, prostě za pár let čistými pláci emisních povolenek, de facto bude pouze Česká republika, Slovensko, myslím, bylo Bulharsko, jo, Polsko, to znamená zase byta je pouze střední a východní Evropa. Ano, takže těch 80% lidí doopravdy na to platí a doplácí z vlastních kapes a vytahují se peníze lidí všemožným možným způsobem, kvázi s velkolepými cíly, že zastavíme klimatickou změnu, která je tady od vzniku této planety. Vůbec není prokázáno, že ta klimatická změna, že na ní má zásadní vliv člověk nebo zvířata. Není. Ano, existuje, to si tak můžete dohledat, to jsem na jedné teďka besedě říkal k Evropskému parlamentu, tak se mě ptali, o co to opírá, můžete si to dohledat, to je světová organizace, zakládali to původně dva Holanďané, teďka to zaštiťují různí nositelé Nobelových cen dokonce z Ameriky, nazývá se to Clintel, jo? Je to de facto hnutí několika tisíc vědců, kteří přesně popisují, že celé tyto věci ohledně klimatické změny a škodlivého vlivu CO2, to je všechno nesmysl, nepodložený, neprokázaný. Ano? A to CO2 my můžeme doopravdy nazvat, to je plyn života. Protože rostliny de facto tento CO2 potřebují k životu. Jako my kyslík, tak rostliny CO2. Ale když by nebyl CO2, když by, podívejte se, myslím, jsou také, se dělají přesně výpočty, nebo dokonce tito vědci třeba v Antarktidě, co máte bubliny vzduchu v tom věčném ledu, tak tam vlastně můžete si zjistit přesně složení vzduchu z tehdejší doby, přesně si změří z jaké doby, kdy. Pohyboval se CO2 0,03%. Teď se říká, že 0,035, 0,04, ano. Před začátkem průmyslové revoluce byl 0,35. Když bychom začali teďka snižovat CO2 na hodnotu, řekněme těch dvou, 0,02, tak začnou zanikat rostliny. Nebudou rostliny, nebude jídlo, nebudou zvířata, nakonec nebudeme my lidé. Ano, jeden můj kamarád v SPD říká, prostě si musí říkat polopaticky jako dětem, jo, C, to je uhlík, to je, že vždycky říká prostě jako dětem vysvětlovat ve školce, mě se to neučí. C je děti papáníčko, to je jídlo, že tady vůbec můžeme jíst, a O, to je dýchání tady pro nás lidi, abychom žili. Jo, ale tyto základní věci se zamlčují, vlastně se to lidem děti se teďka ve škole neučí, co je fotosyntéza. Ano, schválně. Jo, schválně. A říká se, fyzika je špatně a matematika v Americe říká, že je racist a vážná hudba je racist a chemie je racist a všechno tohle zakázat. Jo, to je prostě totální nesmysl. To je prostě, to bylo zrovna v těch samopších, jak jsme se bavili, tak tam, jak jsme se bavili spolu a já s jinými, tak říkal tam taky jeden pán právě, jsme se bavili pak hodinu. To je vlastně taková cílená debilizace mladé generace. Bohužel, protože jsou jim omezovány zdroje poznání. Hmm. Jo? A to je všechno ruku v ruce. Takže toto je třeba zastavit. A to je třeba zastavit ze zhora. Prostě ten Brusel, to je hydra. Ta musí přijít o svoji prostě hlavu. Jo? To je, jak se říká, ryba smrdí od hlavy. Tam prostě ta změna nastane de facto obrat, jako revoluce to klidně nazveme. Tam prostě musí lítat z toho třísky. Tam se to musí prostě totálně otočit. A teď je ta nejlepší příležitost a možná poslední. Takže jak jsme se bavili v té první půlce, když bude vyhlášený válečný stav, konec, žádné volby, nic, to samé, co vidíte teď na Ukrajině, už 10 let de facto. Že? Pane Urbane, máme tady telefonát, ano. Tak já ho vemu. Ano, prosím. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Do radia, pana Kapala a skvělého hosta, pana Urbana. A já bych chtěl chtěl bych mu jen poděkovat za... že se dal do služeb SPD, protože jak se podíval na tu kandidátku SPD do Eurovoleb, tak to je o párník, to je o 1000 párníků před všema jako znalostně, vědomostně, anglicky vybavení, jazykově a dovednostní, něco pro společnost od pana Davida přes pana Macha i paní Majerová i a vy. A víme i ten Boris Zlatý na číslo 5 a chtěl bych vyzvat všechny posluchače a jejich přátelé, aby fakt dali těm SPDákům, bo klidně vás tam může být 5, kdyby lidé přišli a vážně s tou klonou by to klidně mohlo na 4 aspoň určitě a vím, že perfektní názory máte a jako jste něco v životě dokázal a chtěl jsem se zeptat i z toho světa, co jste poznal, co byste zahledil do České republiky, do toho systému a tak. No a jinak pěkný, perfektní pořád, děkuji za to, za modré a osvětlené názory a budu vám fandit a všechno lepší.
Dobrou noc. Dobrou noc, děkujem. A mějte se krásně, nashle. Tak prosím, pane Urbane. Děkuji. Děkuji posluchači za podporu. No, tady v České republice je třeba zmínit základně celý systém. Tady daňový systém máte špatně, tady ekonomika je špatně nastavená, energetická politika de facto neexistuje. Tato země víceméně se slibovalo, co všechno se změní vstupem do EU. Ano, teďka se velkolepě slaví 20 let vstupu, jak jsme si čím všim pomohli. To se spíš ptejme obráceně, co se tady všechno zničilo, co se tady všechno zastavilo, co se všechno omezilo. A víceméně Česká republika, to si musíme přiznat, to je víceméně čítanková nejenom Česká republika, víceméně takhle střední a východní Evropa. Ty nové státy, které tenkrát vstoupily, to jsme ukázkové příklady, jak kdysi fungovaly kolonie. Z této země odchází stovky miliard. Oficiálně se říká 300 až 500 miliard, neoficiálně se ještě k tomu přidává i klidně až na dvojnásobek. To znamená třeba první věc taková, to je Maďarsko, podívejte se, a tady v České republice to není, to se tomu vláda brání zuby nechty. Zavést povinnost reinvestování zisků zahraničních společností. Jo, tohle tady všechno odchází. Nebo de facto víte, že to dokonce i brání Američani ve prospěch svých nadnárodních společností a těch amerických sociálních sítí, že když už jenom Evropská unie a tenkrát i Česká republika se k tomu přidávala, že chce tady zdanit tyto nadnárodní sociální služby, giganty americké, aby se tady danili. Tak hnedka z toho byl samozřejmě požár na střeše. Jo? Amerikáni náhodou, my zase zavedeme v sankce pak proti vám. Jo, tady prostě můj názor, a to má, věřím, to se s kolegy stotožňujeme v rámci SPD všichni navzájem, od Tomia přes Radima Fialu dále. Původní princip evropského hospodářského společenství, a na tom se shodneme i identita demokracie, to bylo společenství suverénních evropských zemí s vlastní politikou, které si vždycky sedly ke kulatému stolu a hledali společná řešení prospěšná buď pro všechny, nebo minimálně aspoň pro většinu, nebo byly prostě dvoustranné dohody a fungovalo to na bázi rovného s rovným. Teďka máte Evropskou unii a to právě chceme změnit totálně. A ona se rozloží zevnitř, to je ještě další věc, čemu chceme pomoct, to je náš to. A jak víte, původně Evropská unie, ještě předtím, než bylo EHS, Evropské společenství, vznikalo jako Evropská společnost uhlí a oceli. A to bylo míněno, řekněme, bohulibá myšlenka v tom, která chtěla zabránit, aby Německo někdy v budoucnosti se mohlo stát takovou vojenskou velmocí a měla těžký průmysl, aby zbrojila prostě do maxima a zase ohrožovala Evropu. Takže to vlastně bylo zaměřeno proti Německu. Dělil se těžký průmysl, zbrojní průmysl, všechno toto zaniklo tenkrát. Ale mezi tím to EU se stalo, že vlastně všechno si prohlasují vyloženě Němci a Francouzi. Němci hrají první housle, Francouzi druhé. A víte, že teďka vlastně, pane Kapale, to je taky takové téma, to tady dáváme, málo to rezonuje, dokonce v té super debatě, jak tam byla paní Nerudová, tak to dokonce hájila, jak je to skvělá myšlenka. Nesmí se zakázat veto. A ona říkala, to je skvělé, zakázat veto, výborně, jo, bude jenom takzvaná blokační menšina. No pro blokační menšinu by bylo třeba hlasy frakcí nebo europoslanců reprezentujících 170 milionů obyvatel v Evropě. Jo? Prostě to veto musí zůstat, jinak je to vyloženě všechno stylem jeden, dva státy a ostatní pouze budou držet lajnu a vlastně nemohou se ani ozvat. Tyto věci je třeba zásadním způsobem změnit. A další věc, jo, vždycky mně to připadá, jo, vy to určitě, pane Kapale, znáte, nevím, jak všichni posluchači, četli jsme Rychlé šípy a Stínadla se bouří a toto. A víte, tam vždycky Stínadla se bouří a Vontové, tam vždycky bylo volba velkého Vonta. Jo, a vždycky to bylo si pro Mažňáka nebo pro Losnu. Ano. A teďka vždycky ta diskuze je člověk proruský nebo americký. Já říkám, nejsem ani jedno a nejsem ani druhý. Já jsem hlavně pro český a pak pro evropský. To znamená, čím se poučit ze zahraničí, co jsem viděl, ať už v arabských zemích, v Indii, v Africe, kde jsem byl. Tam je teďka nová generace politiků, ti všichni především hájí svoje národní zájmy. Ale národní zájmy ve smyslu, že jsou patrioti.
Ano, ne nacionalisté, oni tím nikoho neohrožují své sousedy. Oni mají zájem na rozvoji své země a na vztazích se všemi sousedy i vzdálenými ku prospěchu té dané země. A tak se musí nastavit politika v této zemi. Jo, my tady pořád teďka hrajeme taky stylem prostě jedna strana nebo druhá strana. Jo, ten, kdo je proamerický, tak je teďka je ten teda dobrý, ten, kdo je proruský, tak máme různé nálepky a přitom SPD ničem není proruské, ani náhodou. My prostě říkáme, my jsme pročeští a v druhé řadě my jsme pak proevropští, aby fungovala Evropa. Jo, takže tohle je třeba nastavit. Já to zažil v těch arabských zemích, ano, kolem Perského zálivu. Tam je na prvním místě národní zájem a zájem obyvatelů. A představte si, to jsem říkal dokonce i politikům tady v Praze. Třeba v Emirátech, to je tak, tam to vede politička, ministrině, tam je ministerstvo, oni to nazývají of happiness, jo? Že se zajímají o spokojenost obyvatel. A zkoumá se spokojenost obyvatel, jestli to, co koná vláda, je v zájmu jednotlivých obyvatel, v zájmu skupin, tak vždycky chtějí vědět názor. To tam doopravdy prostě tak funguje. Jinak, co se týče toho práva veta, tak to paní Nerudová teda rozčísla. Opravdu, to tam udala korunu, fakt. Teda. Opravdu je to velice moudrá paní v uvozovkách, protože to přirovnala naprosto nesmyslně a vůbec jí uniká, ale nebo je navedená, to je celkem jasné, je navedená, takže právo veta je nejdemokratičtější forma obrany malých států před zvůlí těch velkých. A vždycky v historii byla zvůle velkých států vůči malým normou. A tady, když vznikla Evropská unie, tak aby byla demokratická a aby byla přitažlivá, tak se zavedlo ono právo veta. Ano. A oni to teďka chtějí změnit a navíc ještě chtějí změnit způsob hlasování. Ano, dneska ano. Tady máme, že musí být všechno odhlasováno společně, to znamená, nesmí tam být nikdo proti, jo, to znamená v souladu, a oni to chtějí změnit na většinové hlasování. Ano. To je prostý hlasování, 3 jsou proti, 5 je pro, tak to vyhraje 5. Ano, to je zase krok, a to je moje otázka, co tomu říkáte, proti malým státům, které opravdu jsou využívány a nuceny do role kolonií. Jsou to kolonie. Je to tak, přesně s vámi souhlasím. A de facto můžete říct si, když padne tohle právo veta a to většinové hlasování a další věci, které teďka tam se budou snažit prosadit, to už je víceméně diktatura, to už je totalita. Já bych to řekl ještě víc, to je fašismus. Ano, to se dá tak taky přímo nazvat, ano. A je to tak, že oni mají vizi a neustále to k tomu směřuje víc a víc. Federální evropský stát, jeden stát. Ano. Tak, jo? A na druhou stranu pak říkají, diverzita je třeba, ale diverzitu si představují jinak, než já nevím, já beru, mně stačí evropská diverzita v tom, že když se setká Čech a já nevím, Francouz a Španěl a Švéd, tak máme dostatečnou diverzitu mezi sebou, jako původní Evropané. Ano? A nemusíme mít, jak oni prosazují diverzitu, já nevím, že, no, řekněme si rovnou, v Německu to nazývají otevřeně, v Rakousku taky, v Holandsku jsem to slyšel, teď také od Holanďanů, v Čechách tohle to bohužel nezní. Výměna obyvatelstva. Ano. Ano, a ta se dělá cíleně. Takže teďka třeba Holanďanka mluvila na té konferenci v Budapešti, jak je ten CPEX, tam byli taky zástupci SPD, tak ta tam přesně říkala, prostě Evropská unie dělá politiku, tam, co byli všichni ostatní, tak říkala, aby nás tady bylo stále méně a méně. Tak dávala statistiky třeba z Holandska, jo, Rotterdam, Amsterdam, to je všechno přes 50%. Nejvyšší procento cizinců je v Bruselu, tam říkala to už jak 70%. Jo, a víme, jak to tam vypadá v Bruselu, kolik je tam no-go zone. Jo? A to samé, co už mezi tím máte ve francouzských městech a tak dále. No tak nechoďme daleko, pane Urbane. V České republice je tady více jak milion
cizinců, to znamená víc jak 10%. Ano. To je celkem jasné a tady máme jasné náznaky této vládě, že chtějí tady dělat ukrajinizaci českého prostoru, moravského a slezského samozřejmě. Rozumím. No. Podívejte se, ještě takhle, ono to taky nejde jenom o tom procenta, ale jak je to nastaveno, jaká je, jo. Třeba ty země Perského zálivu, jo, ať už vemete, já nevím, Emiráty, Katar, Bahrain, Kuwait, ano, tam je to tak, že cizinců je tam třeba 80-85%, takzvaní expats. Ale tam to funguje tak, že tam můžete být pouze, když máte vízum pracovní. Máte pracovní vízum na 2 roky, vízum vám vyprší, nebo ta firma, já nevím, končí, no tak vy máte na to, kolik tam je, myslím, tam máte měsíc na to, abyste opustili zemi. Ano. Nakonec, to se s váma nebaví. A navíc ano. V těchto zemích arabských ano. Se upřednostňují práva místních obyvatel nad právy a gastarbeiterů a cizinců. No tam jsou dva systémy, ano, tam co se expat zjistí, řekněme, když vás berou jako, že jste Evropani, tak to bude jako prostě Northern Europeans nebo západní Evropa. Ač já tam pracoval jako architekt a vlastně ředitel firm, tam to máte tak, že na to se uplatňuje mezinárodní právo, international law, ano. A co máte ten zákon, jestli jste měl na mysli, co je právo šaria, to se uplatňuje pouze na místní, to znamená na Araby, a uplatňuje se to jenom v rámci rodinného práva a vlastnického práva. Ano? Mm-hmm. A ono je to různé. Každá země je tam jiná. Jo, ale hlavně se jedná o to, ty cizinci, co tam jsou, ty jsou tam pouze na základě víz, neexistuje nikdo ilegální. A tam si ty hranice hlídají. Ano, chrání. Ano. Jo, podívejte se, my jsme třeba tenkrát jako firma, že jo, tak německá firma, tak jsme se ucházeli o zakázku třeba na hranici mezi Kuvejtem a Irákem, tam se dělala de facto hranice stylem minová pole, strážní věže s kulometnými hnízdy, prostě, jo, to není, že tam si může každý volně chodit jako do Evropy. Jo, to je právě podstata teďka toho migračního paktu, že ten migrační pakt, tam bylo 10 hlasování a ty hlavní, řekněme, body, výsledek toho migračního paktu je vnější hranice, kontrola de facto padá. Frontex je jenom od toho, aby zajistil bezpečnou dopravu, ano, migrantů. Budou zřízeny bezpečné trasy migrace napříč Evropou. A s tím, když jakýkoliv teda někdo odinut dosáhne evropské pevniny, tak prostě když řekne slovo azyl, tak už je zaregistrován a je s tím prostě nakládáno a zůstává v Evropě. A tam bylo třeba hlasování, to říkal pan Vondra, jak to bylo skvělé, že to podpořil, že tam bylo hlasování, že všichni migranti, kteří do Evropy přijdou, řeknou tedy to slovo azyl, takže budou registrováni, takže že proto hlasoval, že je to nádhera, že tím pádem budeme mít pod kontrolou. Ale víte zkušenosti, když byla ta největší vlna migrace v Německu, když prostě bylo, že willkommen a wir schaffen das, jo, tak všichni byli Syřani a všichni měli nějaké vymyšlené jméno, datum narození neznali, tak víte, že vždycky německá policie tam vždycky psala datum narození 1.1. Ano, vím. Ano, a je to stylem, jako si představte, že by všude někam najednou šli Češi, se tam vyhrnuli, já nevím, tisíce Čechů někde a všichni by řekli, já jsem Josef Novák, jo, narozený 1.1. nějaký rok. No, to znamená, oni většina z nich nemá žádné papíry, takže jakoby, že jejich registrace, to je jenom fiktivní. A pak, že tam hlasoval pro další hlasování, tam bylo řečeno, že mohou být lékařsky vyšetření. To znamená ne, že musí být. Ano. Takže tam bude jenom nějaká vizuální první kontrola. Jo, vypadá to tak, že ten člověk nemá nějakou, já nevím, tuberkulózu otevřenou nebo nemá něco prostě, co okamžitě trkne do očí, ale jinak nikdo neví, kdo má jakou nákazu, co má v sobě, jaké bakterie. Ne, jo, to prostě všechno možné. Tak jdeme na další dotaz. Ano, další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Nejvíc tě může naštvat, když všichni říkají, že SPD vyhovuje být v opozici, protože nemusí mít žádnou odpovědnost. Ale ještě jim nikdo nedal šanci. Jen pomlouvat a nadávat na SPD, to mě teda točí do běla. Já jsem volička SPD, protože jediný nelžou. Hezký večer, Silvie Ústí. Mm-hmm. Tak. Děkuji, paní Silvie. Ne, je to přesně dotaz, tak. Nás to ročivuje stejným způsobem. Přesně tak. Takže my říkáme, my jsme připraveni vládnout, máme odborníky, které můžeme dát
na různá ministerstva podle možnosti, kde bychom mohli být. Na všechno máme jasné odborníky s jasnou vizí, co dělat. My naopak chceme tu odpovědnost. A chceme prokázat voličům, že tu odpovědnost budeme právě používat ku prospěchu naší země a našeho národa. Jo, taky jsme představovali všechny už různé odborníky na různé klíčové obory, klíčová odvětví. My se tomu nebráníme. Naopak. Máme tady další dotaz. Dobrý večer. Jak to bude s těmi elektromobily? Například v Ústí má jezdit elektrická sanita, ptá se Eva z Ústí. Ano, já jsem to taky četl, že si nemocnice v Ústí nad Labem objednala čistě elektrickou sanitu. No, tak asi bude jezdit okolo komína. Pane Urbane, co k tomu chcete říct? Já potom ještě k tomu řeknu jeden dodatek z Německa. Doufám, že takové nebudou záchranky, ač pak určitě nikdo by nechtěl být pacientem, který ho nepotřebuje odvízt do nemocnice a zrovna si vybije baterie cestou. Pardon, jestli mohu k těm elektromobilům. Já to nazývám a říkám tak na magistrátě. Vždycky piráti by mě nejradši v tu chvíli linčovali. Já používám, v tomto případě používám větu Ursuly von der Leyen. Víte, když byl zase sjezd elity v Davosu, tak tam ona řekla, protože chce znova kandidovat na předsedkyni komise, že hlavním úkolem v příštím období Evropského parlamentu bude boj proti dezinformacím a misinformacím. Tak já vždycky řeknu na výboru energetiky nebo jinde na zastupitelstvu, vždycky říkám, rád bych použil tento citát, tak jako všichni říkají, že říká citát Lejnový, a pak řeknu, a právě to přesně se vztahuje na vaši elektromobilitu a na Green Deal a všechno. To je největší cílená dezinformace moderních dějin. Prostě každý, je to slepá cesta, ta elektromobilita, to vám všichni odborníci řeknou. Bohužel na to jenom vsadili evropské firmy, které mají dotace a nic jiného jim nezbylo, ale už nyní, jak se právě ta politická karta obrací vývoj, tak si všimněte, že už i průmyslníci evropští velkých firm už začínají se ozývat a říkají, jak to doopravdy je. A firmy, které jsou mimo Evropskou unii, víte, Japonci, třeba Toyota, ty jasně řekli, že tady toto je slepá cesta. Ano, víte, že jiné firmy, Volvo třeba tímhle způsobem, taky měž to je čínský majitel, ty vlastně říkali, kam oni směřují, že chtějí prostě jiné technologie. Toyota jako první začala vyrábět vodíková vozidla. Já můžu vám říct třeba příklad v Emirátech, tam je to tak, sice mají vlastní ropu, mají samozřejmě se prodává za zlomek ceny, to, co tady u pump, ale oni si to nechávají do budoucna. A domluvil se hlavní dovozce Toyota se státní podporou, se vybuduje tam přímo národní síť vodíkových čerpacích stanic. Takže já jsem poprvé viděl vodíková auta jezdit normálně po silnicích, po ulicích v Emirátech. To je slepá cesta, nikdy na to nebude dostatek energie, v Praze na to nebudou nabíječky, není ani kapacita, my bychom, jenom jednu větu ještě, někdo vypočítal, a to jsou, jsou fakt odborníci z energetici. Kdyby doopravdy měla být elektromobilita v tom měřítku, jaké je současná mobilita normálních aut na benzín a naftu, tak bychom potřebovali postavit 3 nové temelíny, abychom vyprodukovali dostatek elektrické energie. Takže je to všechno jenom chiméra. Dva fakty. Vyloženě dohledatelné fakty. Německá státní pošta si objednala 5000 Volkswagenů čistě elektrických na rozvážení pošty po městech, to znamená okolo komína, ne na dálky. Během 3/4 roku je všechny vrátila, že se nevyplatili, nevyhovovali a při zase se vrátili k těm svým osvědčeným starým spalovacím motorům. To je jeden fakt, to je dohledatelné. Ano, ano. Na Facebooku nebo na YouTube, teďka nevím kde, je možné najít fotku z kolem roku 1910, kdy Ford T, ten slavný Ford T, který ho tehdy bylo v té době nejvíc vyrobenýho, takže stojí dva Fordy u nabíječky a nabíjejí se elektřinou kolem roku 1910. A pod tím byl text, že tehdy to Ford zkoušel a zjistil, že je to slepá ulička automobilismu, elektromobilita. A to bylo prosím v době, kdy elektromobil držel světový rekord rychlostní automobilu. A přesto od toho odstoupili. A
Třetí fakt. V německém tisku se objevilo, že už němečtí výrobci automobilů přestali s vývojem elektromobilů a budou se vracet ke spalovacím motorům a budou zásadně proti tomu, aby se přestali v roce 2035 přestali vyrábět spalovací motory. Takže já doufám, že ta Evropa tyhle ty šílence převálcuje a že se vrátíme do normálu. Je to tak, ale kolik miliard euro vyhozených peněz stálo. Ano. Ale jestli mohu dodat ještě jednu věc, pane Kapale, což je paradox. Víte, že tady na to sází Evropská unie, šílené miliardy do toho jdou, ale de facto my i ve vývoji těch elektroaut je Evropa díky těm svým různým regulacím a normám a nařízením zaostala. A největším výrobcem elektromobilů je Čína. A Čína mezi tím už předběhla i vývoj. Ano. To znamená právě ty německé firmy, to myslím, jsem četl specificky o Volkswagenu, že de facto ty platformy pro elektromobily, baterie, tyhle technologie, to všechno přesouvají do Číny, protože tam jsou mnohem dále už ve vývoji nových generací baterií. A oni jsou největší výrobci elektroaut momentálně. Máte pravdu, já jsem četl, že zaprvé jsou čínskými elektromobily zaplaveny přístavy u nás tady a za druhý, že čínský elektromobil, a nechtějte na mě jméno, protože to je strašlivý, ty jména čínské, takže má na jedno nabití dojezd 600 kilometrů zaručených. Takže řekněme, oni všichni ty výrobci přehánějí, že to měřejí na brzdách, nikoliv na provozu, kdy se musí sítit a stírat a takový. Ale stejně tak, evropské a žádné evropské ani americké auto neujede 500 kilometrů na jedno nabití, tady to má prý dojezd 600 kilometrů. Takže, ale já to taky vidím jako slepou cestu. Tak jdeme na další dotaz, nebo spíš na diskuzní příspěvek. Dobrý večer všem, jen můj názor. Vznik malých stran není svobodná volba. Jsou zakládány urychleně podplacenými nebo zblbnutými nespokojenými lidmi, protože toto je doba všech druhů manipulací, magií, skrývaného okultismu a též deformací křesťanství, aby se nelíbilo. Tedy křesťanství, aby se nelíbilo. Ztratili jsme pojem, co je život, že jsme součástí přírody a pěkně křehcí. Milujeme počítače a ti, co se nepodřídili kolektivismu, jsou odstrčeni od informací. Mládež je vzdělávána ke skupinové poslušnosti a teče krev nevinných mladých. Zdravím, podpis. Tak, co říkáte na tohle tu SMSku, pane Urbane? Ano, s tím se dá souhlasit naprosto. Víte, my máme taky různé takové indicie, že hodně těchto, samozřejmě ne všechny, ano, abych to nepaušalizoval, protože některé právě vznikají z toho, že tam máte určité ego těch jednotlivců. Jo, jak jsem říkal, prostě hodně náčelníků, žádní indiáni, ale my máme indicie z toho, že určité tyto subjekty vznikají de facto řízeně určitými službami. Ano, já jsem o tom přesvědčen. Jo, že prostě jsou vyloženě od toho, aby odebírali ty hlasy. Ano. A ty propadly. Tak víte, jak máme upravený volební zákon panem Rycheckým a panem Polčákem, který to vymyslel, tak de facto všechny tyto hlasy pak propadnou. V případě sněmovních voleb se přepočtou v druhém skrutiniu největším výsledkům voleb. No, takže těch milion hlasů, co propadlo ve volbách 21, největší procento mandátů z tom druhého skrutinia získali právě pětikolka a ANO. Ano, je to tak. Tak a další, tady váš kolega. Dobrý večer, pane Kapale, vážený pane kolego. Když byla řeč o migraci, tak tohle mi připomnělo takový starý fór z dob, kdy to všechno vypuklo. Chcete si zajistit klidné stáří? Odjeďte do Sýrie, zahoďte doklady a přimíchejte se mezi migranty. A budete mít klidné stáří, píše Jiří Oborný, SPD Třebíč. No, jasně, zní to jako vtip, ale de facto, no, tak to je. Podívejte se, já jsem měl kolegy v práci právě na Středním východě,
Jo, a ti byli Syřani. A to byli křesťani taky, takže jsme měli stejné názory. A ty mě říkali, že měli příklady, tam to bylo dokonce tak, že měli příklady známých, nebo prostě věděli to od svých známých. Lidé, kteří měli třeba obchody, měli živnosti, měli normálně nějaký biznis zaběhnutý. Ale spočítali si, že se jim to vyplatí, že to zavřou, prodají a odjedou do Evropy a budou takzvaní váleční uprchlíci a budou se mít lépe, než když by dál drželi tu živnost v Sýrii. Ano. Jo, a to doopravdy, to je skutečné, to mě říkali kolegové v práci. Tak a teďka tady mám ale docela vážnou SMS-ku. Vážení pánové, předně děkuji za pěkný pořad. Jsem z Plzně a ráda bych se zeptala pana Urbana, zda budou mít také v Plzni nějakou předvolební akci. O SPD zde v tak velikém městě není vůbec slyšet. Jak se říká, ticho po pěšině. Můj názor, když chce být někdo volen, měl by se také prezentovat. Děkuji za informaci. S pozdravem Zdeňka Geltlová. Ano, mohu říci, co volební štáb, ten pořádá besedy ve všech krajských městech a i ve většině okresních. Postupně se jezdí každý týden. Teďka vám přesně neřeknu datum v Plzni. Já vím, že třeba Klatovi, tam já počítám s tím, že já pojedu do Klatov, to různým způsobem si dělíme. Takže případně já vám mohu zjistit datum, kdy bude v Plzni a já bych to panu Kapalovi přeposlal na SMS-kou a pane Kapale, jestli jste ochoten, tak to můžete dotyčné paní přeposlat. Ale ideálně jednoduše pro vás, podívejte se prosím na webovou stránku SPD, tam je všechno postupně uveřejňováno. Přesně tak, tam to je uveřejněné. Všechna data, všechna místa, kdy, kde, v kolik hodin. Tak já myslím, že to bude poslední dotaz, který dneska probereme. Ještě jednou dobrý večer. A co ty větrníky a fotovoltaika? To je taky podvod. Co třeba recyklace, nebo že větrníky škodí zvířatům a přírodě? Tam je to podvod za podvolem, píše Silvie Ústí. A ono to není všechno, paní Silvie. Vemte si jenom ten podvod s těmi neodnímatelnými víčkami od těch v petláhví, například u Coca-Coly a u dalších. A o to, že se snaží prosadit, že ty petláhve budou zálohované 5 korunou a budou se muset vracet zpátky do těch obchodů. Víte, proč to je? Víte, jaký to je kšeft? Většina obcí vydělává peníze na tom, že vybírá zadarmo, lisuje do kostek velkých a posílá na recyklaci petláhve, plasty. A za to dostávají peníze, které jsou nezanedbatelnou částí rozpočtu především menších obcí. Toto všechno jim teď chtějí sebrat tímto zákonem a ty peníze, které pomáhaly rozvojím obcí, strčej do chřtánu zase velkým řetězcům, který si ty peníze ve formě dividend bez jakéhokoliv zdanění odvedou do ciziny. A druhá věc, jsem moc zvědavý, protože v tom zákoně se taky uvádí, že ty lahve nesmějí být poškozeny. Už teď vám, když se vracejí lahve od piva, tak už vám teďka nevymeju každou láhev. Někdy tam automat to zkrátka vyhodí a nebere to. Jsem zvědav, kolik procent vracených lahví nebude uznáno a propadne ta 5 koruna těm firmám, jenom protože budou ty lahve údajně poškozené. Takže to je další podvod. Pane Urbane, co k těm větrníkům a fotovoltaice i k těm plastovým lahvím? Ano, ne ty plastové lahve, to je jasný souhlas. Ty větrníky a fotovoltaika. No, víte, kolik už šílených peněz se vytáhlo lidem z kapes, co máte na každém účtu za elektřinu, příplatek za takzvané obnovitelné zdroje. Ano. To byl jeden z největších podvodů tady v moderní historii České republiky, solární baroni. Ano, to žádná evropská země nenastavila tak vysoko a tak dlouho to platilo, jako tady v České republice. A k těm větrníkům, nebo ještě k těm fotovoltaikám. Podívejte se, nikdo se nezabývá tím,
až ty fotovoltaiky přestanou vyrábět s recyklací těch panelů. Ono zřejmě v reálu to dopadne tak, že ty firmy, které teďka na tom vydělávají, tak když bude končit životnost, tak ty firmy přestanou existovat, různá SROčka, a pak víceméně státu si z těch firm nic nevezme, takže se to všechno zase bude nějakým způsobem recyklovat nebo nějakým způsobem v rámci odpadového hospodářství zpracovávat zase na náklady státu a de facto na náklady nás, daňových poplatníků. Ano. To je nevyřešené totálně. A k těm větrníkům, no co už bylo prokázáno, vědci, i když máte takové lesy těch větrníků, fakt ta širokánská pole, několik řad těch větrníků, ono to ovlivňuje větrné proudění. A proto tady neprší. Zjistili, že to taky pak tím pádem ovlivňuje tvorbu mraků. Ano. Že prostě prší tam, kde nikdy nepršelo, a naopak neprší tam, kde lidé byli zvyklí, že bude pršet, a máte tam prostě farmy, máte tam pole. Takže tady zase člověk zasahuje trošku Pánu Bohu do jeho práce, ano, stylem zase poručíme větru dešti. Je to jo, tak, a zase se to lidstvu určitě dlouhodobě nějakým způsobem vymstí. A pak ještě technickou věc, prosím, k té fotovoltaice. Všimněte si, že vždycky se píše, kolik se vybudovalo obnovitelných zdrojů energie, v jaké kapacitě. A většinou se vždycky bere výborně, tak je to třeba kapacita 1 MW, takže tady jsme zajistili obnovitelnými zdroji energie 1 MW, takže můžeme zrušit, já nevím, tepelnou elektrárnu, něco jiného. Ale v České republice průměrně svítí 3,5 hodiny denně. To znamená, nikdy nemůžete brát ten instalovaný výkon jako výkon, který vám to zajišťuje. Takže já vím, lidé, kteří vlastně jsou k tomu skeptičtí, tak to nezývají obnovitelný zdroj energie, ale už se vžil takový název satirický, to zní občasné zdroje energie. Tak na to musí být pohlíženo. Přesně tak. Protože navíc ten sluneční svit, který je schopen vytvářet fotovoltaickou energii, tak trvá jen asi 3 měsíce v roce. Ano. No. A to znamená ještě v létě, kdy je nejmenší spotřeba elektřiny a nevyrábí to elektřinu v zimě, kdy je jí nejvíce potřeba. Takže a s těmi větrnými elektrárnami to je taky, to je podobné, ale poslední otázka na vás, pane Urbane. Co říkáte na to, že jsem četl vyjádření nějakého klimatologa, který tvrdil, že pokud se budou životnostně zrušit větrníky u Baltu, to znamená ty, který nám tady nazvedávají ty oblaka, ano. Tak v České kotlině minimálně se dají čekat 3 roky enormního sucha. Pokud nepřijdou ty mraky, vodní mraky z jihu nebo z východu, tak ze západu nám pršet nebude. Možné to je, jak jsem říkal, oni už různý věci prokázali, že tyto velké větrné farmy, co mají šířku 100 metrů, kilometrů, několik řad, že to opravdu ovlivňuje to větrné proudění, to znamená zadržuje mraky nebo je prší prostě na jiných místech, než by původně mělo. Jo? Ano. Ano, je to tak. To máte jako, může se to trochu nazvat, až to jsou větrné proudy, víte, že máte mořské proudy a když se hovoří, vždycky se hovoří o tom, když se naruší mořské proudy, co to všechno bude znamenat pro země kouly, ano? Ano. Tak to samé máte v menším měřítku takovéto větrné proudy. Přesně tak, přesně tak. Takže vážení posluchači, dnešní pořad s kandidátem číslo 4 a zastupitelem SPD v pražském magistrátu je u konce. Věřím, že vám pan Urban prokázal, že bude dobrým europoslancem a že by si zasloužil, aby nás zastupoval v Evropě. A já mu moc přeju, aby mu to vyšlo a děkuju, že jste si na nás, pane Urbane, udělal čas. Takže budu držet palce. Mnohokrát vám děkuji, pane Kapale, mnohokrát děkuji posluchačům, kteří vydrželi až do konce. Doufám a věřím, že to bylo pro vás zajímavé povídání, tak to jste přesně tak jako i pro mne. A budu se těšit, pane Kapale, určitě na brzkou shledanou a budu se těšit na další zajímavá témata. Já taky. Takže dobrou noc, pane Urbane. Dobrou noc vám a posluchačům. Děkuji. Tak vážení posluchači, my máme zítra státní svátek 1. května. Já jsem se dočetl, že se uvažuje o tom, že by se státní svátek práce zrušil. A o tom, a nejenom o tom, ale o dalších svátcích a vůbec o této problematice
si budu povídat zítra s jedním z našich současných největších filozofů, panem doktorem Jiřím Heilkem. Takže zítra od 19. hodiny budeme si povídat, kdo budete mít zájem, tak si budete moci poslechnout názory na všelijaké ty státní svátky, na manipulace s nimi a všelijaké ty mezinárodní dny. Takže zítra od 19 hodin. Já se budu těšit na váš zájem a ode mne ze studia Beta je to také všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím a přeji dobrý večer.